Pořádáte tady krásnou akci, jsem rád, že jsem tady přítomen a pokusím se udělat nějaké hezké obrázky. Čí to byl nápad, že jste to takhle hezky tady vymysleli? Byl to nápad můj a našeho řidiče, protože ty lidi, co na těch silnicích a v těch autech bydlej, tak jsem chtěl, aby si udělali taky nějakou zábavu a aby měli po vyražení i jinýho rázu. Chtěl jsem, aby i veřejnost viděla, že řidiči, že to není jenom řemeslo, ale že mají vztah k těm autům, že si jich hledějí, že si jich vážej a že je chtějí samozřejmě ukázat. S tím je spojený i to, že se potkávají na silnicích dnes a denně, ale všechno to je po vysílačce anebo na benzínce na kafi. Proto se udělala tato akce, aby si kluci poseděli, popovídali si o běžných starostech, vyměnili si informace o autě, vyměnili si informace o řízení a o těchto těch věcech, vypnuli a užili si víkend. Tak sedím a koukám, jak starý námořník tam stál. Voda mu spouchá do uší historky, co znal. O plachetních párkách, o bočních salách ze všech děl, na modrých vodách vítěz si pluje tam, kam chtěl. A pak přijdou chvíle, kdy se nám mění cíle. A pak přijdou chvíle, který se zdá. Všichni stárnou, už nekouřej za prachárnou, nějaký bocman hledá souš. Hlavou mu táhnou obrazy ze dnů, co čert vzal, když mraky spadnou a vítr plachty s ráhem rval. Poslouchá nás světrem v zádech, no tak pojď blíž a nalej rum. A pak přijdou chvíle, kdy se nám mění cíle. A pak přijdou chvíle, který se zdály nám. Jak plavčíci stárnou, už nekouřej zádech.
Na fotkách zmluvám.